Než navážeme na poslední záběry z minulého dílu u Šafářova mlýna pod Kamenicí, tak si nakrátko odskočíme k Farskému potoku. Dva? To je? Tři? Poší? Třetí díl našeho putování začínáme opět u Šafářova mlýna v hlubokém zalesněném údolí. Mlýn zde již stojí od poloviny 19. století. Farský potok, jenž je levým přítokem Zlatého potoka, po potoce dále plujeme k další bývalé tkalcovně a tou je Koláčkova továrna u Dobrého. Pro doplnění opět dobová kresba a navíc staré fotografie s kamenným mostem, jež vzal za své společně s dalšími mosty nejen v okolí Dobrého při katastrofální povodní v červenci roku 1998. Blížíme se k velkému splavu před Aldorfovým mlýnem, který je dnes využit jako pila. Řečištěm podcházíme most, který je spojící cest z Dobrého směrem na Podbřezí. V několika záběrech se vrátíme ke splavu, kde vidíme poklidný náhon, který vede nyní k Aldorfově pile. Aldorfův mlýn opouštíme a postupně se dostáváme k bývalé krupárně u Světlíků. Tento objekt a okolí jsme podrobněji popsali v samotném díle, jen připomínáme, že tato tkalcovna byla funkční až do roku 2001, kdy jako poslední tkalcovna na Zlatém potoce ukončila výrobu. Hluk tkalcovských strojů v údolí vystřídal radostný ptačí zpěv. Je zde o drobné opeřence náležitě postaráno, o čemž svědčí množství budek, krmítek v okolí včetně rytníčků a křovisek. Thank you.
Po stezce na levém břehu potoka dojdeme k bývalému splavu a náhonu do panského mlýna. Jedním z pozůstatků splavu je datace roku 1873 na velkém kameni u potoka, bývalým dnes již vyschlým náhonem vede stezka k uvedenému mlýnu. Tak tohle to je bývalý náhon do panského mlýna. Já vlastně složil někde na posledních 70. letech. Na dětství si pamatuju ještě vodní kolo, který se točilo. Měl maximálně 80. léta a pak to skončilo. Za panským mlýnem se potok vlévá již do Masteckého kamenolomu. V předchozích kilometrech se potok prosmíká hlubokým, zpravidla zalesněným údolím. Jsou zde těžko přístupné úseky, po obou březích dominují skály, bujná vegetace a popadané stromy, často i přes potok. Přítokem do kamenolomu se mění ráz toku, neboť voda tekoucí mezi hlubokými skalami teče náhle vysoko po hřbetu mezi starým a novým lomem v Mastech. Z dronu je patrný opravdu veliký výškový rozdíl mezi korytem potoka a vytěženými plochami na dně lomů po obou stranách toku. Tato vodní trasa je jistě unikátem i v rámci České republiky. Několika záběry nahlédneme do pracovního procesu v kamenolomu. Záběry ohromí již vytěženými pochami, zejména hloubkou lomu. Někdy se nedaří. A tentokrát se zadařilo. Přišli jsme o dron. Tak vítej v civilizaci. V Masteckém lomě je známý a v době pracovního volna hojně navštěvovaný vodopád, který napájí Osečnický potok. Tento se právě v lomě vlévá do Zlatého potoka. Tímto chceme taktéž poděkovat vedení lomu Masty za možnost natáčení záběru v uvedených prostorách lomu. V tomto díle jsme pomyslně propluli po Zlatém potoce více než 4 km. Během uvedeného úseku voda stéká o dalších zhruba 50 výškových metrů a za lomem se dostáváme již do 350 metrů nadmořské výšky. Z
Stále nás však čeká dlouhá cesta potokem do Třebechovic pod Orebem na soutok s řekou Orlicí. Lom opouštíme podél Zlatého potoka pohledem na obec Masty.